Mě z toho hodnotí těžce, protože výsledek je pro nás nelichotivý. Přijeli jsme sem s taktikou hrát jednoduchý hokej, který se nám dařilo hrát pouze, řekl bych, v první třetině. Od druhé třetiny nám se sypal písek pod nohama disciplínou a domácí dneska proměnili přesilovky a tím ten zápas zlomili na svou stranu. My jsme hráli svůj hokej akorát první třetinu, protože ta vypadala trošku z naší strany po pohybu a o hře 5 na 5. No. V oslabení nám to dneska nevyšlo, nicméně nemyslím si, že v oslabení hrajeme po tu sezonu nějak špatně, ale domáci to dneska trefovali. No. To byl vytíž za druhým a tím prostě my jsme ztráceli tu úplnou podnohu. My jsme do zápasu nestoupili dobře, tam si myslím, že Benátky byly lepší, šli zaslouženě do vedení 2-0. My máme trošku zdravotní problémy, to tak vlastně na každý tým takhle padne během sezóny, takže se s tím musíme vyrovnat, pak se to zlepšilo a vlastně využitýma přesilovkama jsme se dostali do hry a jakmile se dostane ten tým do vedení, tak pak se hraje určitě líp a pak jsme i proměnili přesilovky. Hezký gól jsme. Prostě se s tím potýkáme už asi 2 týdny. Takový ádastach vlastně během 14 dnů nebyl ještě na jedně, nebo jestli byl na jednom tréninku, jinak chodí jenom na zápasy. Jo. Takže to je určitě znát a těch kluků je tam takových víc a doufejme, že se z toho teď do týdne nějak dostaneme.